Sledujete ranní noviny televize Nova se Simonou Janečkovou a Davidem Rešlem. Přeji dobré ráno, vítáme vás našeho nového studia. Jak jsou na tom žáci základních škol se svačinkami? Zjistil náš zkušený tým novinářů. S kým tady dneska jsem? Jsem Lukáš Grulich. Lukášem Lošánkem. S kým tu dnes jsem? Denča. S Majdou. Se mnou s Matyášem. Tak a jak často míváte svačinky? Každý den. Jak často máš svačiny? Každý den. Kdo ti je chystá? Já i mamka. A kdo vám ty svačinky dělá? Já sám nebo mamka. A jaké máš svačiny? Tak jako většinou mám rohlík s chlebem. Bagety, rohlíky a tak. A jaké množství vyhazuješ nějaké? Já nevyhazuju, mi to donesu domů, nebo to já nebo můj brácha. A vyhazujete nějaké svačinky? Ne, když nesím, tak si je nechám na druhý den. Zjistili jsme, že 97% žáků má svačinu, 22% žáků ji vyhazuje a 37% žáků se nakupuje ve školním bufetu. Kolik dětí má základní znalosti o plýtvání jídla? Poptali jsme se v nižších nočnících. Já se vás první zeptám, jestli víte, proč je plýtvání jídla špatné. Protože je v zemi hladomor. Víte, proč je špatné plýtvat jídlem? Protože za to utrácíme peníze. Tak jak byste to mohli změnit? Než aby se to vyhodilo, tak se to prostě dá do ledničky. Mohli omezit, aby se méně vyhazovalo jídla? Což tak hlaste? Jaký nápady? Nadat z toho míň, jako nedát si nějaké velké porce a pak vyhazovat víc. A jak byste to mohli změnit vy? Richard, Adela Bartoňová, David Rešel a Simona Janečková, televize Nova. Bro, what? Co máš Lošánkem? On ale dělá taky ten... Dělá si někdo svačinu sám doma? Já. Oh no. Můžu? Ne. Tak hej. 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 Straší tady.